Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 13. dílu ze závodní série Wreckfest. Tak, menší upozornění ještě mimo Wreckfest, než začneme. Vánoční videjko, který jsem vydával 24. prosince přesně na Vánoce, ještě by tam měly být nějaký hry, které si můžete aktivovat. Jo, nemám všechny komentáře, že by byly všechny hry aktivované. Je tam 10 her, nebo 10 kódů, dohromady 12 her a zatím byly aktivované podle komentářů 2. Jo, takže ještě zbytek si můžete podívat. Tak, ale jdeme na to. Minule jsme tady dojeli nějaké závody tady s kombikem a jezdili jsme tady ten Combine Challenge. Takže tuto část máme a dneska, pokud se zadaří, tak bych mohl tyto ty 3 závody odjet a ještě udělat toto a tím pádem bychom měli vlastně splněno. Ale tady tu challenge takhle se nám musí nejdřív odemknout. My jsme pravděpodobně by se měla odemknout, až tady získáme 2000 bodů. Každopádně, oni jsou Vánoce a ještě furt tady, a měl jsem tady nějaký holiday něco, takže nevím, co to má jako bejt. Tohle jsou moje auta a když bych dal upgrades, tak tady asi taky nic nebude. Tady máme všechno. Nám tady něco chybělo, že jo? Jenom tohleto, na to potřebujeme 3000 a to bylo všechno. Jinak by to auto mělo být už nabůstěný na max, namáklý úplně nejlíp. Jo, takže tady to stříkování nebo co to je. Takže OK, potřebujeme 3 litry a bude auto v cajku. Jdem na to, nebudeme se zdržovat ničím, co by nás mohlo zdržovat, třeba moje keci, a jdeme na to, ono to bude dlouhý. Jaha, konečně se nám změnil načítací obrázek. To znamená, že když si dáme kombajny, tak, nebo přibyla challenge, to je možný, to se pak podíváme někde, zkusíme to najít. Každopádně už tady dole se ukazuje updating cars, to znamená, že už to stříhat nemusím a jdeme na to. Fajn. Ani jsem se teda nekouknul na bonus, ale to nevadí. Jdem do toho po hlavě. Jo, tady to je zase nějaký úzký, koukám, chlapci. Já se tady nebudu nějak, extra stražit o nějaký bourání, protože nevím, jaký máme úkol bonusovej, to znamená, že prostě pojedu na vítězství. Tady bych mohl někoho sejmout. Jo, pár jich bylo. Jo, to by šlo, otočím tě. Dobře, ale mohl bych tě vystrkat. Hezky jsem ho vystrkal. No, nechtěl jsem úplně bourat, ale už se stalo. A díky tomu jsem se dostal na první místo a teď se tady jenom udržet. Pojďte chlapci, pojďte za náma, jede. Něco, co vypadá jak, no to je vlastně ta Japonec nebo co. Takže to vypadá na starou RX-7. Bacha, tohle to je pravotočivá, já myslel, že pojedeme doleva. Wallrider. To se nepovedlo. Počkej, tebe zkusím trefit. Trefil jsem ho, ale ne úplně jak jsem chtěl. Dobře, tak to resetnem. Tohle se nepovedlo. Ale máme ještě kolo a půl. Na to, aby jsme to spravili. Oni nejsou daleko. To půjde. Když jsem vždycky teďkon točil to, ten Wreckfest, tak jste si mohli všimnout takový horší kvality obrazu. To bylo, nevím jestli to, takhle, já jsem zkusil teďkon na nahrávání tohohle videa zvednout bitrate. Jo, tak uvidíme, jestli to bude mít vliv. Ono totiž, když jsem to natočil, tak už surový video, vlastně než jsem ho renderoval, tak už bylo trošičku zhoršená kvalita. Takže doufám, že teďkon to bude lepší a budu vždycky muset na Wreckfest tu kvalitu nebo ten bitrate zvyšovat, protože Minecraft a Skyrim tamto je dobrý. I když jedno video u Minecraftu
teda kecám, u Skyrimu, tak to bylo taky horší kvalita, lehce, ale za to nemůžu já, za to mohl YouTube, protože to hůř zpracoval. Když jsem se kouknul totiž na vyrenderovaný video, tak to bylo v cajku. Každopádně, je věc jiná. My teďkom pomalu se blížíme už do cíle a jsme zase na prvním, takže jsem se dokázal dostat zpátky. Ano, ano, já vím, že to je sníženou obtížností, je trošičku nepřátel, že jsem někdy udělal trošičku blbečky, ale... Ale co, můžeme si dovolit aspoň víc blbnutí a teďkon to nepodělat, A dobrý, jsou daleko. Ale máme auto pěkně dodělaný. Hotová. Nejlepší kolo za minutu. Fajn, máme nějaký věcičky, nějaký zkušenosti, ale penízky bych chtěl, penízky se mi neukázaly. No nevadí. Tak, dokončí na prvním místě u tohohle toho následujícího eventu. Dobře, takže můžeme jet na vítězství jenom. Já se pak musím podívat. Holiday gift, head to the mods menu. Aha, to je v modech, tak se pak podíváme, co mi to napíše hezkýho dál. Pojď, pojď, hopla! Já jsem měl dneska v plánu dojet všechny ty 4 závody, ale bohužel, jestli to budou takhle dlouhý, respektive 6-závodový, tak to nestihnem určitě. Já jsem měl totiž v plánu dneska ještě točit Minecraft, což teda, jestli budu chtít s tím breakfastem pohnout, tak ten Minecraft asi dneska točit nebudu. No uvidím. Ještě mám dost času dnes. Každopádně, s breakfastem chci pohnout a chtěl bych se v příštím, nebo přes příštím díle podívat už na další šampionát. To je všechno? Respektive to už je první kolo za náma? Jo, takže jo. Tuhle trať jsme někdy už jeli? Já myslím, že ne, tuhle jeden poprvý, co? A je to tady docela široký totiž. Jestli jsme tuhle trať jeli, tak jsme ji jeli v jiný variaci, v jiný variantě. A... Nebo jsme ji jeli obráceně, to je taky možný. Jak se to má člověk pamatovat, když to zapne jednou za... Týden, možná občas jednou za dva. Tak momentum, pojďte. Hopla, tak. Jako jsou furt za mnou, jsou furt blízko. Je to blízko. A ten text dál neumím. Jo, to je vlastně Michal David, tak to je jasný, proč to neumím. Ale to nevadí. Ne, že bych proti němu něco měl, ale jako nevadí mi, ale prostě doma si ho nepustím. Teď jsem třeba hodinu poslouchal Powerball v autě. Dobrý. Au, jako dopad do proti... Do toho, do... Ne... Do horizontu, do proti toho... Dopad do odrazu, nic moc, takhle bych to mohl říct. Každopádně, máme jednu hvězdičku. Páč jsme to dali. Nějak to zajelo někam do háje. Tak, 1640 prašulky, to je fajn, takže po tomhle tom závodě bychom mohli tunit. Dobře, vpravo nahoře. Head to the mods menu to transport your game into... Uvidíme. Znič aspoň 3 oponenty, no tak to nevím. Transform your game into a winter wonderland. Aha. Víte co? Ještě když jsou ty vánoční svátky, respektive Vánoce, ty 3 svátky už jsou za náma, ale ještě většina z vás má volno, že jo? Silvestre tepe před náma, tak až tohle dojedem, tak se schválně podíváme na ty mody a uděláme to dneska takový jiný ten díl trošičku, co? A potom prostě s tím pohneme v příštím díle hold. Angelus před náma? Nevím, neznám, ale nevadí. Tak jo, mám zničit 3 vozy. A nevím, jestli do toho chci úplně... Jo, když takhle budu mimo ně, tak to moc nepůjde. Tak, jeden ťukec. Tak, hele, jednoho jsme zničili, ani jsem nevěděl jak.
Jeden se otočil. Jak je to myšlený, jako crash out, jakoby, jako z toho? Úplně zničit to, asi těžko. Já bych typoval spíš jakoby vyhnat ze silnice nebo něco takového. Protože to stačí udělat něco takového dle. Jo, pořádně ho nacpat. A kreset. Tady to doženu, jsme teprve v prvním kole, když tu challenge udělám teď v prvním kole, tak pak už se můžu soustředit jenom na výhru. Tak, ten je otočený, to jsem ani nechtěl. Tebe si dáme, to jsem nechtěl, to jsem taky nechtěl, dobře, takže začneme trošku jet, co? Sakra, já se nikoho nemůžu dotknout, když jsem v nich. No tak, hele. Jako bodově jsme na prvním furt, takže tady si můžu trošku zařádit, co? Tak, otočený, a hele, target achieved. Crash out at least three opponents. Crash out je jakoby vyřaď, nebo není to úplně, kdyby tam bylo znič, tak by tam bylo destroy, že jo, asi. Crash out je jakoby odstranit ztratě, bych řekl, protože toho modrýho kombíka, modrobílýho, toho jsme nezničili, tutově, on je tamhle před náma, ještě ho vidím, že jo. Ale prostě jsme ho, hezky tady skáčeš jak koza. Hezky jsme ho vyřadili jakoby ze silnice, to bude ono, no. Takže crash out značí jakoby odstraň ho. Neznič, ale odstraň jakoby z té pozice, no. Prostě ho vybourej, vysekej ho. Tak, co to je, co je, co je, jsi chtěl do mě, pane Gremlin? Já tě mám taky, víš? Tak, jsme na čtvrtý, no, mně by stačila teď kontakta třetí. Kdybychom se dostali, ono se možná dostanu i na první, ale není to nutné. A hezky, čau. No, tak to byl další crash out, co? Nebo točím tě, prej ne. Co jsi zač, já tebe nevidím. Best lap. To není Mustang tohle, to vypadá na Plymouta, nebo Oldsmobile, ježiši. Pojď, pojď, pojď. Tamhle ten má nad sebou červenou šipečku, to ježiši. To znamená, že to je rival. Jo, a když se kouknu do toho, do scoreboardu, vlevo, ohni, tak vidím, že tam má i to R-ko. Dobrý, pravděpodobně první nebudu v této jízdě, ale aspoň jsem první celkově. Zatím. Doufám. Tak, chlapče, hele. Tady ten plot jak je záhadně úplně neporušený, protože to tam každý ho vynáší. Kdyby se povedlo, tak bych tě tady mohl nabrat, co? Nechceš? Nechceš. A on má Skylana starýho. Respektive já ho mám taky, ale já s ním nejezdím. Ale mohl bych, bych ho vytunil. Jako zatím jsme moc aut nevystřídali. A když už, tak ježiš. Jeď, jeď, jeď. Dobrý, tak to jsem podělal. To jsem podělal. Tady teď, hledat, že bych tohohle toho tmavého úplně vytočil. Což se nepovede, takže budu třetí. Tak jo. Tak jo. Do toho třetího místa jsem říkal, tak se stalo. Tak se stalo. Ale máme aspoň další hvězdičku plus dalších 1500, tak to už jsou 3000, takže v pohodě. V pohodě. Tak, v naší další jízdě, počkej, kolik jich je, 2, 4, 6, 8, prdlaj 6, 8. Teď to je vlevo dole napsaný, 800 bodů za každý stovku. No tak super, no. OK, otoč aspoň 3 oponenty, dobrá, pokusím se, ale nic neslibuju. In career, remember that you need to complete every series in a championship to gain access to next championship. Jo, to znamená, že v tom šampionátu musíme vodit všechno, aby jsme, nebo musí se nám přístupnit všechno, aby se nám otevřel další. Aha, tak takhle to funguje. Nevadí, já to prostě tak nějak vždycky nějak dám, no. A tak zatím jsme vodili všechno. Říkám, že úplně hezky, no tak otoč se. Ty ses nechtěl otočit, jo. Teď se budete točit, ani nebudete vědět jak. Jeden otočenej. Tak, oni se tady točejí úplně nezávislé. Chlapci moji milí, zlatý. Tady tu trať jsme jeli.
To jo. A já potřebuji někoho tady otočit. Co? Chceš se nechat otočit? Otoč se. Ne, on to vybral. On to vysmikoval. On to vydriftil. Chlapci, točte se jak čamrdy. Tak, otoč to. Otoč se. Prosím. Toč, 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 toč. A je to další. Fajn, fajn, fajn. Ty vado, tady to jede, tady to jede. Tohle je sranda. Prd. To jsem, hele, a je to. To jsem málem otočil i na boudu a to jsem úplně nechtěl. A on se teda už přede mě nastavil, trošku natočen, takže... Jerem, jerem, jerem. Teď už otáčet nepotřebuju, teď už jdeme na to první místo. Takže pánové, z 13. se potřebuju dostat nahoru. A já to dám. No tak, nechci do toho Dakaru. Díky, že jsi mě trošku pošoup. Tyva, do toho tam šrotujou. My jsme zatím všechny dojeli na prvním, takže kdybych tohle na prvním náhodou nedojel, tak se nic neprdlaj, s minulý jsme dojeli na třetím. Ale jako dobrý, dvě předtím, nebo tři, já už nevím, já už se v tom ztrácím, protože jich je dohromady 8 a já nevím, kolikátý jedem. Čtvrtý jedem. Hezky tam zmizel doleva, úplně za plot, Hošánek. To je dneska tyjo Demolition Derby. Nečekaně. A pojď, takový pěkný driftík. Pěkně vybráno, myslím. Chlapci, hele, ten Mustang přede mnou, ten má trošku zadek shaderem. Bez plynu jenom se tak trošičku opřít, tak sundáme tu 50. Ježíš. Já jsem si nenajel. Já jsem chtěl najet vnitřkem a tak nějak jsem zapomněl, kde ten vnitřek je. Nevadí. Pane Gremlin, jak to jde? 55. To mám já? Jak to, že máš stejné číslo? No páč ho mám i doma, že jo. Dakar, trošku do terénu. Je tam docela příhodně ta cestička umístěná, že se na ní dá krásně vjet. Co ty prcku malej? Morpheus, kde máš Nia? Jo, tam je, jo, hledáš ho. Ježiši, uhněte kuci, uhněte, další otočený skoro. Skoro, ale on to vybral. Jo, moment, my už jedeme poslední kolo. Já jsem třetí! To je fajn, to je fajn. Dostal jsem se docela vysoko. A chlapci, pokud vám to nebude vadit, tak vás bych ještě taky mohl dát, co? Co vy na to? Můžu se opřít? Prej ne, prej ne. Dobře, tak jinak, jo? Jinak, tady to bude taky tak trošku ostrý. Ale ne tolik, tady to jde bez plynu jenom, bez brzdy. Tak a teď, když půjdu dovnitř, tak se udělá přesně tohle. A teď se nenechat předjet. Hezký, pane kombajn, velký americký, toto je hezké, co? Pěkně se tam otočil, pěkně, to se mi líbilo, dalších 1800 a sport pro kardanka, bačkovka teda. Hele, odemknul se nám Speed Demon! To znamená, že máme nové auto, na to se pak podívám. Dej aspoň 1000 damage. Dobře, a jedeme pátý závod. Speed Demon. Jo, ale tohle to mi udělá jenom, když tohle to přepnu do toho zimního, tak mi to hodí jenom skin, co? Jenom sníh na tratě. No, uvidíme. Každopádně, jdeme dát ten damage. Tisícový damage. Tak, tady už trošku rozdávám, co? Možná, ne? Rozdej ten damage! Ne vy mě, já vám! Dobře, zatím jsme teda všechno tak nějak vedli, takže... Jako fajn, můžete získat hvězdy, ale furt nevím, na co jsou. Celou dobu. To je prostě asi jenom, aby ta hra byla zábavnější. Když, abyste si mohli klást vyšší cíle. Takže... Tady jsem dal 3 body, to je fakt hodně. Tady před mnou se zase pěkně točej, ježiši. No jo, jenže já bych mohl dávat damage, tak bych musel mít někoho před sebou. A tyhle ty jsou daleko. Se mi nechtějí jako... Musel bych někoho nechat předjet a potom ho jmé naprat. A oni mi ujíždějí, hoši.
Tak, vás trošku rozrazím, trošku si vytvoříme. Tak, trošku si vytvoříme před sebou další cíle, ať můžeme ničit ti. Tak, pojď, ať tě můžu nacpat. Takhle to nepůjde, ale to nestihnu. Tady těch 1000 nedám. Tak, to jsou jenom 3. Tak, další něco málo. No, ty varo, chlapec tam dostal. No, já před sebou nikoho nemám a teďko nejdeme do posledního kola. Nechce mě někdo předjet? Možná bych vás i nechal. Bez tlap, jo. Na to, že jsem byl tady úplně mimo. Pěkná Scania hasická. Mimochodem. Něco takového bychom taky měli mít. Jednou. No. Body stejně nebudou. Body damage to asi nedáme. Takže už to jedem prostě vyhrát. Jedem to vyhrát. OK. Oh, bocha, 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 bocha. Abych se nenechal ještě předjet nakonec. To by nebylo hezký, víš? To by se mi už úplně nelíbilo. Jsem v cíli. Další prachy, super, proč ne, nějaký zkušenosti. Městský, já jsem se nepodíval, co máme za úkol vedlejší. Nevadí, nevadí, to zjistíme. To zjistíme. Páč nám to teď krásně naběhne, je to tratě ošklivá, vypadá jak pistol. Zase, vyřaď 3 oponenty, dobře. Tady to bude těžko, člověče. I ta trač, nemám koho vyhnat z té tratě. Padněte, chlapci. O, tudy ne. Tudy ne, prej. A kreset trošičku. A ono to půjde. Koukám, že to nějak půjde. Vyhnat, tady jsou nějaký místa, kde to půjde. Uhni. A vy taky uhněte. Jeden by byl. Máme i rivala. Tady by se dělali ten předchozí bonus. Těch 1000 damage, to bych se tady dalo. Na týhle trati využít, nebo respektive vytvořit. Uhni, uhni, uhni. A je to, už můžu jet pro vítězství. Teda, už se můžu spát dopředu, tak. Chlapci, klid, klid, to bude dobrý. Jsou sami pravotočiví, to se mi nelíbí, ale zase v nich hodně aut zůstává. Ježiši. Pozor, masakr, před náma. Přede mnou a za mnou, všechno je tady možný. OK. Tohle to není adept na nejčistší průjezd tratí, to určitě ne. Dneska to mám spíš adepta na wallridera, neboli jezdce po zdech. Ten připomíná Outlast, ne že bych ho hrál, ale let's playu jsem viděl, že tam je ke konci wall, nebo ne ke konci, ale že v té hře je takzvaný wallrider, tak už vím, co to je. Ale no tak. Tady nevyhrajem. V tomhle závodě nevyhrajem. Ne, tady ne. Tady v tomto neklapne asi moc, ale zase hodně aut by se mohlo zničit. Kolik jedeme kol? 3, to je strašně dlouhý. Máme 2 minuty na jedno kolo, ty vado, to je strašně moc. To nám bude trvat 6 minut celkově ten celý závod, to je moc dlouhý. To je moc dlouhý. Jako životy by byly, jako normálně, kdybych tohle jel na tu horší obtížnost, tak bych to nedal. To bych po prvním kole byl mrtvej. S největší pravděpodobností. Jsme 10. no, tak jako fajn, no. Dobrý. Chci, jako lepší to být může, ale ne, nevím, jestli bude. No, když tak to budu navštěvovat ty zdi. Jo, ale teď jsem jí nedal. Nebouk jsem si. To je pozitivo. Víš co, uhni.
Sorry. Tady je to dovolený, respektive tady je to nutný. Cože, tady je divný, všichni mají nějaký užší verze svých aut? Skoro všichni teda. Já určitě. Mám slim. Slim verzi kombika. Co, já už nevím, co víc mám dělat. Tady jsem měl bez plynu. Přibrzdil jsem si a točil jsem to bez plynu, tu zatáčku. To prostě jinak nešlo. Hele. Minuta a půl na jedno kolo. Dobře, final lap a best lap, to by šlo. No tak ono v tom prvním kole to bylo takový rozházený, to je až teď. A bylo to takový nahňácený spíš, naopak, tak. Takedown assist, někdo se tady rozbil. Tak, pomalu se dostáváme dopředu. Hele, pěkně, pěkně pojďte po sobě. No, to první kolo trvalo, než to všichni projeli, no. Tím pádem ty 2 minuty jsou tak nějak adekvátní tomu. Zdár, uhni. Brzda, ručka. Au. Ty vado, tady bych nestal. Ty, co tam stojí, ty lidi, to jsou docela hrdinové. Já už nemám předek. Nárazník, nic. Tak, vy se perte a já se budu smát, jo? Dohodnu to? Pane Teho. Uhni. Ne, zase zeď. To jsou blázni, ty lidi, co tam stojí. Dobrý, dobrý, dobrý. Tady to očividně do toho 10. místa by to mohlo klapnout, no. Támhle ty už nedám. Za chvilku jsme v cíli, no, hlavně. 7. To jde. Na to, že mi hoří pod zadkem. Hezky, hezky, rozbíjte se ještě trošku. No, tak prej nic. Tak fajn, no, to 7. A hoří to nějak. Jo, já mám dokonce to rozbitýho i panáka. Sploštělá hlava trošičku. No, ty vado, jsme to ještě nedojeli a už máme za sebou půl hodiny. Předposlední jízda. A to si myslím, že fakt ten mod nám dá jenom skin. Tak, vyhraj o 50 metrů. Dobrá, pokusím se. Jestli to bude od příštích dílů takhle, že jeden závod bude na jeden díl, což asi dneska tak vypadá, no tak to nás ještě pár dílů čeká, člověče. Čeči. A i kdybych stříhal tyhle ty loadingy, což díky tomu, že jsem hru přesunul na SSDčku, už není třeba, protože fakt už nejsou tak dlouhý, tak bych tu dílku videa stejně moc neskrátil. Jako ten čas u toho strávím stejně, jo, tu půl hodinu. Tohle bude mít 40 minut a jeden šampioná v podstatě. Tak jo. Mám vyhrát o 50 metrů, jo. Chlapci, víte, co to znamená? Puste mě sakra dopředu. Jo, jen to tu rozbíte, tak je to správné, tak to má být. Tamhle vepředu ten červený, tam mám být já. Představte si tam vepředu mě, jo. A vy budete muset počkat 50 metrů, než projedete cílem, jo? Chápeme? Co? Rozumíme si, chlapci? Dobrá, tady bacha v tom lese. OK, takhle ne. Jo, jasně. Vyhraj o 50 metrů, OK. Myslím, že mě bude stačit jenom ta první část toho úkolu. Vyhraj. Jo, což bude taky asi trošičku problém. Protože jsme dostali tuto trať a přece jenom 24 aut na trati dohromady s váma, že jo? Je 24 aut a dostat se dopředu, když oni po vás taky jdou, jo, jak pěkně jdou, vidíte sami, tak to není žádná sranda. Respektive sranda to je, ale vyhrát to není jako jen tak. Tak hoši, jako hezký. Ale takhle by to nešlo, prej. Ježiši Kriste, boha jeho, au, to bolí, to bolí, to bolí. Jedem, ty varo, tady to je masakr, tak něco jako minulý závod do 10. místa to dát, co? Dáme si takovej cíl aspoň, aby mohlo klapnout, ne? Prosím. Nějaký ty bodíky, přes 2000 v tom šampionátu jsme se dostali, co? Tak
aby mohlo jít. Hele, vy se tady pěkně rozsekáváte, to se mi moc líbí. Kort, když nejsem součástí toho kreše já, což bohužel občas jsem. Že jo, pane, tohle bylo hezký, ale ne úplně nutný, koukám. To volelo. Vezu si sebou nějaký plot, člověče, to úplně nějak nechci, jako. To vás bude bolet, chlapci, to bude bolet. Jeden, druhej. Doufám, že vás to bolí. Tady by se zase rozdával ten damage, ty varo, nějakých 1000 bodů, co to by tady bylo hned. Bohužel to prostě bylo dáno na jinou tráť a tam to tak nějak úplně nevyšlo a nešlo. Jako sranda je, že ty první 4 závody, tak to jsem si s nima mohl tak nějak hrát, jo. Teďkon? Jako dojedu, to jo, díky tí snížený obtížnosti, tak ten závod aspoň dojedu, jo, ale jak? Na jakém místě, ty jo? Pánové, víte, že mezi sebou můžete bourat a mně se to líbí a jako díky tomu pak já jdu trošičku dopředu, co? Patač to, táhni, to jsem neměl dělat, tam skončím s ním. Jo, bohužel on se resetnout nemůže, takže tamhle leze po horách, hezky. Spadnul. Dobře, chtěl jsem skončit aspoň do 10. místa, což se ještě možná dá. Ale není to úplně hezký. Není to hezká vyhlídka, ale co se dá dělat. Hele, jedno auto tady, dvě auta. Aha, to už tam asi rozbitý někde nějakou dobu bylo. Cože? Asasin? Aha, on už je tady cíl. Já fakt budu 10. tyjo. No, tak řekli jsme si do 10. Takže co jsme si, to jsme si, no. Je to tak, hold. Je to tak. 10. místo. 820 kreditů, nějak 3000 zkušeností. No, hezké. Moc hezké. Tak, šéfe, poslední jízda. Ovál osmička. Hezké. Znič aspoň jednoho oponenta. Tady je úplně wreck. Wreck. To znamená úplně total. Prostě destroy. Seek and destroy. No, seek, ale si úplně ne, ale bude to bolet. Pojď. No, myslím, že tady úplně bude asi tak trošku... Šest kol! Bude asi úplně jedno, jestli někoho zničíme, ale je to dost možný, že se to povede, protože je to osmička, že jo? Ne, že bychom ji už nikdy nejeli, ale... Tohle ten závod je možná přesně ten, který jsem viděl v tom gameplay na Games.cz. To je přesně i ta osmička a jede už přesně se stejným autem, jako měli oni. No, děkuji moc, to jsem chtěl. Dobře, reset, nebudu se tady otáčet, stejně to vyjde na stejno, protože mě tady hafo lidí předjede. Hele, ty jsi předtím vyhrál, Parchante. Co, jak si to dovoluješ? To bude bolet. Dobře, chci to vyhrát nebo chci zničit toho Parchanta jednoho? Vzhledem k tomu, že máme 2 závody dojetý do 10. místa, tak nějaký ty body tam budou a tohle bolí. Takže nějakých těch pár bodů tam bude určitě. Hele, už to začíná? Ještě to nezačíná. Ještě to není roztahaný. Ježiši, tady ty šutry. Proč to tam dávají, sakra? No, děkuju mnohokrát. To je strašně špatný tohle. To je hodně špatný. Proč to tam dávají, sakra, tohle? To tam tak strašně vadí. Jasně, best lab, určitě, jo, super, to mi teď určitě nějak pomůže strašně moc. Tak, táhni. No to ještě není tak roztahaný, že by ta osmička měla smysl, to je zatím moc nemá. Nech mě, moje auto už je dost rozbitý, vyber si někoho jinýho. Já mám rodinnýho kombika. Máš něco proti rodinám? Tak, momentum. Zase bestlap. Na co mi je bestlap? Za půl minuty tady objedu kolo, no a... Kolikátej jsem? 14. To mi fakt moc nepomůže. Ale oni mají ty bonus targety taky, protože to vypadá občas, že po mně jdou. Tím stejným způsobem jako já po nich totiž. Tak, ten se tam rozbil. Dobře, jsem osmý.
Je to k něčemu dobrý. Těmhle já to koral zlepšuju jenom o setinky. Ne, že by to bylo nějak důležitý, ale... Tak, hele, už je to tady. No, možná. Skoro. Už to začíná jakoby ta... Už začíná to křížení na poslední kolo, ty vado. Teprv. Nebo spíš viditelný křížení, protože... Tak, teď se pěkně sundali. Jasně, proč to tady neprodriftovat, to je úplně nejlepší možnost, co? Klid, rozsekáš se, je dobrý. Prosím, ať nikdo netrefí. Ne, já musím tady trefit toho pitomce. Šestý místo, no. Tak jako hele, když se na to podíváme, tak nějakých 500 bodů z tohohle závodu bych teoreticky už měl mít. Nazdár. Konec, cíl, hotovo, čau, něco jsem vyhrál, možná. Finish, na pátém místě, no dobře. Tak mi ukáž, nějaký kredity, to je hezké. Tak mi ukáž, teda, ano, jo, první místo, 585 bodů, very nice. A máme rovnou už 2530 bodů. Takže, tohleto se pravděpodobně odemkne po dalších 70 bodech. Co je tady psaný? Nějaká odměna, to jo, ale jakoby není tady psaný nikde jakoby typ Killer Bee. Killer Bee toho dostanu, to je jako s tím kombajnem. Jo. Takže, každopádně, já se či podívat, počkej. Tady to jsme splnili prostě a jednoduše. Tady to jsme taky splnili prostě a jednoduše. Tady to splníme v příštím díle, protože dneska už fakt nic dalšího asi nejedu, ale... Na co se chci podívat je garáž a moje auta. Protože, aha. Jasně, dobře, chápu. Dobře, já to chápu. Takže když si dám market a podívám se tady na... Speed Demona, tak si dám odemk. A jako co? Je to Ačko a já si ho stejně nemůžu koupit, protože za ně chtějí 26 000. Já mám teda 12 mimochodem. Ale, co můžu udělat, je upgrade a konečně mu koupit, ne, tohle už máš, konečně ti koupit, Tak, ano, za 3000, super. Tak, já se tak nějak podívám. Na tuto kariéru se nepodívám, to mi neodemknou, dobře. Tady potřebujeme mid-size, alt-tip. Ježiš, teď jsem si, my máme nějaký mid-size? My máme midsize. Midsize bych typoval, že bude Gremlin. To je midsize. A i tohle je midsize. A tenhle, oni jsou na tom stejně, co je 149. Co kdybych tebe... Počkej, my jsme se chtěli podívat ještě do těch modů. Example assets. Example assets pack from Bugbear contain to... example car and various example pardon you can use as base. OK, tady to se dá použít nějak a koukneme na tohle teda. Enable, disable, dobrý. Aha, musím restartovat hru, ale no dobře, restartujeme hru, ale mezi tím si zkusím vytunit tohle toho. Dobře, já to střihnu, udělám, jenom se podíváme, jak to vypadá s tím modem a já mezi tím v tom střihu zkusím vytunit aspoň za těch 9000 našeho, budeme tomu říkat Skyline, nebo no to vypadá jak Skyline totiž, jako starý. A když mu dám rovnou motor, který stojí 6000, tak už nám toho moc nezbývá, no ale nevadí. OK, tak takto to vypadá, když zapnete hru s tím modem. Máme enter a zkusíme si zajet. You have activated modification. Kariéra bude, jasně, nebude. Vstoupení do kariéry s modama. Jo, jasně, to mi jakoby říká, že to je nebezpečný. Takže dáme custom event. A dáme si něco. Ona nepřidala to třeba nějakou trať. Zimní. Example track. Jo, to ne, to je jiný mod zase, dobrá. Takže já potom ty mody odstraním na příští díl, každopádně zkusíme si něco,
zajet jen tak pro srandu i třeba s tímhletím naším Skylankem. Dáme si třeba jenom na dvě kola. A pokud to nebude ve sněhu, jo, pokud je jakoby ten mod, jenom to menu zasněžený, tak nemáme o čem, ale zkusili jsme to, každopádně uvidíme. Jo, hele. Jo, já mám nastavené jenom jednoho oponenta. Dáme si schválně pohled zevnitř. To hrabe jako blázen. Čím to bude? Co pěkně klouže. Ono to pěkně klouže, takže... Takže zimní díl. No bohužel kariéra s tím půjde hrát, ale... Nebudu to radši moc škádlit, protože to klouže jako blázen. To víš, že jo? Jemu to klouže taky, což je pozitivum. Ty varo, a teďkon si to... No jo, teďkon kdybych tam dal třeba celých 24 oponentů, respektive 23. Jako i se mnou. Tak to by bylo masakr. Jinak tohle auto jsem nemusel moc tunit, protože nemám prachy na to, abych ho vytunil na full. Ale díky tomu motoru, tak si s ním můžeme příště zajet. Hlavně je to midsize, takže se nám bude hodit. I. No, ono bychom stejně museli vzít jiný auto, protože... tam je ten závod pro midsize a tam ten kombik prostě nemůže. Ale midsize je i... Mustang, ne? No to nevadí. Hele, hele, hele. Jako... Fakt to klouže. Normálně to auto se chce přetáčet. Ručičku, pojď. Trošičku. Ručičku, trošičku. Co? To je co, drifťáky. A ještě mi tady pomáhá paša. Otoč mě. No takhle ne. Dobře, tak jsem se zasek dokonce. Hele, pane. Kam to skáčete? Do cíle. A otoč se, no tak prej ne. Dobrý, takže ode mě tohle bude pro dnešek všechno. Vím, že jsme ve finále zajeli jenom jednu blbinu. Každopádně získali jsme 20 kreditů. I za single. Dobrý, já ty mody zase vypnu. V příštím díle pojedeme normálně. A tak. Takže jo, no, zrovna se to vyplo. To jsem neměl v plánu. Každopádně díky za zhlídnutí, čus bus a čágo bágo u příštích videí.